back, nováček Radek Kučeřík, tedy nováček Eurohockey Tour, jinak už má dva starty za sebou. V zahajovací sestavě Jan Košťálek a Tomáš Dvořák, v obraně Filip Chlapík, Michal Špaček a David Tomášek v útoku. Finové začínají s dvojicí lepisté Niku v útoku, jsou Hartikainen, Ruohoma a Markus Granlund. A posílá ho Chlapíkovi do rohu, na modré čáře Košťálek, Špaček. Přihrávka krásně před branku, je to gól, Matěj Stránský, Česko vede 1-0, čas 3:09. Skvělý start a po 34 sekundách využitá přesilovka. Přijde mi skoro neuvěřitelné, že tam kluci našli tu přímku, kde se dal poslat puk, ani jedna přihrávka nebyla žabička, přesto ty puky chodily z jedné strany na druhou, krásná kombinace, naprosto milimetrově přesné přihrávky. Zleva doprava, nejprve Špaček a potom ta přihrávka na Stránského. Stránský stál v prostoru před brankou, hůl na ledě, pečlivě přiloženou, přesně tečováno nad beton golmana, tohle to žádný brankář stihnout nemůže. Teční bok, Kotouč se snesl do brankoviště a dostal se k němu na chvilku Miro Altonen, ale teď je tu přesnost pro Ondřeje Beránka, který jde sám a dává gol při vlastním oslabení. Ondřej Beránek 2-0. Čas 5:15, výborný začátek českého mužstva tady v Helsinkách a vypadá to, že si někteří hráči vzpomněli buď na své přímé hráčské, anebo televizní divácké zážitky ze čtvrtfinále, které tady Česko sehrálo s Německem a mělo výbornou první třetinu, kterou rozhodlo klíčový zápas turnaje. Teď Ondřej Beránek, třetí branka v národním týmu a navíc při vlastním oslabení. No, klíčové bylo, jak naše obrana zvládla ten lupínek, který se snášel do našeho brankoviště. To byla nebezpečná situace, ale tak, jak se puk podařilo dostat do rohu a okamžitě přenést hru do středního pásma, Ondřej Beránek měl skvělý start. Lukáš Radil před brankou, je Zohorná, ale neměl volnou hokejku, tomu přizvedl Lepisté. Hartikainen a teď pozor, 2-1 na druhé straně, Niku a Markus Granlund, tyčka. Na obou brány každopádně zazvonilo to za Šimonem Hrubcem. No, trošku přílišná aktivita v útočném pásmu, tam chyběl třetí hráč zpátky, který by zaskočil za obránce. Hartikainen toho využil tou krátkou přihrávkou na Nika. Tečoval jenom Kotouč mezi finské beky, Ochtama rozehrává. A výborně postavený Dvořák, škoda té přihrávky a pozor na Kempainena, který jde sám na Hrubce. Šimon teď odolal tomuto dalšímu nebezpečnému průniku. Dvě velké šance měli Finové s Kotoučem na hokejkách, ale nemohou se nějak dostat z toho sevření. Teď ovšem Dvořák fauluje a Finové mají výhodu. Budou hrát třetí přesilovku, pokud ovšem Suomi nepromění svou další velkou šanci. Hrubec teď podržel český tým, ale tlak domácích bude pokračovat. Tam Finové svištěli sami na bránu, pak už z toho byl jeden problém za druhým. Nejprve Rubec Suomimu hrábl do té přihrávky a potom chytil dorážku. A nevystřelil. Lepisté. Niku a teď těsně před Hrubcem, který výborně betonem zastavil. Druhá přesilovková směna Finů. Altonen, Vítek rychle u mantinelu, sklenička, ale nedostal puk do hry a pozor na tuhle situaci, fantastický Hrubec teď proti obrovské šanci Finů, kteří ho už vyšachovali, ale Šimon se tam dokázal natáhnout lapačkou a betonem. To jsou opravdu šikovní v osobních soubojích, zase vytěžili z toho rovnovážného souboje výhodu a Hrubec vyráží teď ránu. A pozor, ten puk končí v bráně, to je smůla. Kuriozní gól. Šimon Hrubec zasáhl držadlem hokejky. Kotouč vyletěl asi 10 metrů vysoko nad jeho bránu a snesl se za brankovou čáru. Čas 49:31. Finové snižují na 1-2. No, tohle kdyby chtěl někdo vymyslet a udělat na skvál, tak se mu to nepovede. Hrubec dobře zasáhla a všichni ztratili orientaci. Nikdo nevěděl pořádně, kde ten puk je, protože byl strašně vysoko. Koncem hole.
Roman Hrubec nasměroval ten puk vysoko, vidíte, že všichni ho hledají, nikdo neví, kde je a najednou spadne na brankovou čáru. Já myslím, že Jakub Flek jediný viděl ten puk, ale měl k němu daleko. A kvůli té rotaci, kterou nabral po zákroku, vlastně se odrazil o hranu za brankovou čáru. Pozvání v útočném pásmu za stavu 2-1, na které se připravuje naše první útočná řada. Chlapík, Špaček a Tomášek. A bude v útočném pásmu se daří. Košťálková střela, gól! Tak to je dobrá pojistka. Jan Košťálek vystřelil a ten puk se nějak záhadně snesl také na druhé straně kuziště. Čas 57.05, Česko vede 3-1. No, řekl bych, že tam byla teč. Otázka je, kdo přesně to tečoval. Tomášek. Skoro bych tipnul Tomáška, no, jak si ukazuje na rukavice nebo rameno. Teďka to gesto je celkem jasné. Rukou. Tomášek rukou. Ano, ano, samozřejmě tohle to v hokeji platí. Hráč těžko může tohle udělat úmyslně. Tomáš Zohorna prostrčí puk jenom k modré čáře a Finové opět připraveni vypálit. Skvělý blok. Kučeřík schytal ránu Lepistého. Znovu Lepisté, další střela a končí v síti. Zřejmě Kempainen tečoval, ale minutu a 29 sekund před koncem třetí třetiny Finové dávají kontaktní gól, snižují na 2-3. No, je otázka, jestli tam nějaká teď, v každém případě výborná clona finských hráčů, ale Lepisté se do toho přel od modré čáry. Skoro bych si myslel, že ten puk prošel čistě. Jestli to z tohohle pohledu uvidíme úplně přesně. Asi ano, Kempainen se otáčel a nestihl zřejmě zasáhnout. Mně se zdálo, že ten puk změnil směr v poslední chvíli. Aha, no. Tak pozor, byla tam teč, ale spíš to bylo od Dvořákovy nohy. Taky bych typoval, pokud nějaká teč, tak Dvořáka. Ano. Tak risk bez brankáře. Móda poslední doby znovu vychází, tentokrát Finům. Minuta a 29 sekund zbývá do konce třetí třetiny. Česko stále vede, ale už jen o gól. Je to sestavy. Dostává se přes Zohornu útočného pásma, ale bez Kotouče. Ten má Dvořák. Dvořák posílá puk podél mantinelu. Hartikainen zastavuje. A nakonec ten puk sklepává Radil, ale stále Finové. Posledních 5 sekund. Hartikainen dostane puk do ohně. To byla obrovská šance, kterou měl Ruhom, ale netrefila. Česko vítězí, běhali v Helsinkách 3-2. To bylo drama na závěr, kdy měl Ruhoma před sebou odkrytou bránu. Dostal Kotouč do ideální pozice, ale z nějakého důvodu minul. A Šimon Hrubec slaví 14. vítězství v reprezentační kariéře a Kari Jalonen zvýrazňuje v té své éře v národním týmu kladnou bilanci s Finy. Velká pochvala pro Šimona Hrubce, který nás podržel v zápase.